Oh, oh, oh. Vítejte na plechu, mutanti. Pro dnešek jsem si vzal volno a vzal to za mě Rosťa Korito. A myslím, že se mu to povedlo. Haló. Haló. Čau. Haló. Haló. Já tě slyším. Tady je Rosťa Korito. Dej se. Vážně? Jo. No. Tak se ptej. Máš žužový triko? No. Cože, jestli mám? Žužový triko. Želvý triko, nemám želvý triko. Já nosím triko a mám tam Minecraft. Mám tam takovýho toho panáčka, jak drží krumpáč a vždycky, když se na něho podívám, tak se velice zruším. Jo? No, tak jak se má Pikachu? Toho neznám, ale znám třeba toho Creepera. Neznáš Pikachua? Taky ho máte rádi, toho Creepera. Ano, jak kdy? Já vždycky, když kopu třeba někde v díře, tak se za mnou objeví a udělá BUM! Já jsem mrtvý. Taky se vám to stalo? Ne. A vy nehrajete Minecraft? No hraju, ale ještě se mi to nestalo. Tak to nehrajete jako já na hardcore. No, tak to teda ne. Musíte ještě přitvrdit, protože musíte být to nejlepší, jako já. No. Tak dík za radu. Ano. No, čau. Vy už se loučíte? Tak ne. Ne, zůstaň. Tak ještě ne, pojďme si povídat o Minecraftu. No. Adam. Jak často ho hrajete? Nechceš přizvat jednu holku? Ne, já nechci holky, mě holky nezajímá, já nikdy žádnou holku nechci. Já chci jenom hrát Minecraft. Taky máte takové plány? Žádné holky, jenom Minecraft? Ne. Tak to jste debilové, to jako fakt. Tak když to říkáš. Vy si neumíte prostě představit život jenom s Minecraftem? No to ne. Ne. Třeba za 23 let, až vám bude 61, tak prostě budete jenom hrát Minecraft. Víte, to je co, úžasný. Za 23 let? A kolik mi je? Kolik je vám? 12. 11. No mě taky tak nějak. A kolik ti je? Tobě 13? No, už mi trošku sestoupli varlata, ale zatím 11. Jo. A jak se jmenuješ v skutečnosti? Rosťa. Aha, Rosťa. Rosťa, Korycraft. Korycraft 23, kdybyste chtěli, tak si mě můžete najít na Minecraftu a můžeme zapařit. Jo, jasně. Chcete zapařit? Třeba ne. Teď. Ne. Zrovna teď? Nahodil by si to někdy jindy? Já mám vždycky takový rituál, vždycky když jdu hrát Minecraft, tak si sundám jo. Ponožky a do kalhot si dám vibrující mobil. Jo. A vždycky se mi pak ten Minecraft hraje strašně výtečně. Jo? A já mám ještě třeba na mobilu, když mi přijde SMSka, tak tam mám bzučení zombí. Mě to kolikrát třeba probudí v noci a to je vždycky strašně příjemný. A máte koupený Minecraft? Ne. Já taky ne. A kde jste ho stáhli? Hodně dávno. A kde? Na ulož to. Ano. Já jsem ho stahoval na torrentech. Mamka mi s tím pomohla. Můžu otázku? Jo, můžete. Jsi jašťur? Co to je? Debil. Proč mi nadáváš? Ty se mnou nechceš hrát Minecraft, nebo co? Ale ne, jak mluvíš, ty mluvíš bez urážky jako buznička. Jo, jako... Mně vůbec nepřipadáš jako nejfake. Proč mi nadáváš? Já nejsem buznička. Je 11 a hraju Minecraft. Nejsem buznička. Ježiši. A chcete si teda zahrát aspoň 6 hodin? Ne. 6 hodin? Tak já nevím, ne. 8. Zítra jdu do školy. Vy chodíte do školy? Já už jsem to dávno zabalil. Kdybych mohl, tak to zapalím tak. Já prostě svoji budoucnost vidím v hraní hrách a Minecraftu. No, kdo bude platit tu elektřinu? Já už jsem psal jako dopis do Mojangu. Čte se to Mojang, že? Mojang.
do Mojangu jsem to teda posílal. Já jsem to, ale já neumím anglicky, protože nechodím do školy, tak jsem prostě napsal to česky a hodil jsem to do Google překladače a poslal jsem to tam nějakému tomu člověku. Můžu otázku? Jestli nechtějí testera. A oni říkali, že možná, že se mi ozvou. Můžu otázku? No, chci si zahrát. Chci nerekl, vítej na plechu. Protože tady je Rostia, Korito. Jo? Rostia. Ale já nejsem falešný fake. Já vím, ale tak chci zahrát. Možná někdy jindy, jo. Tak, dáme jenom 8 hodinek v kuse, hele. Já jsem si donesl kýbl, abych nemusel chodit na záchod. Tak můžeme hrát? No. Máte taky kýbl, nebo si pro něho chcete skočit? No, ne, dík. Ne, já klidně počkám, jako kýbl bez kýbla, to já bych taky nedal. Ne, já nepotřebuju. A vy to vydržíte 8 hodin? Ano. Tak dlouho hrát nebudu, kamu. A co budeme hrát, začneme od začátku, nebo dáme nějaký mod, nebo se někam přisereme? Záleží na tom, jak to chceš. Já nevím, já bych se chtěl hacknout na Minuj. No, tak já ti dám nějaký IP na Minecraft, jo? Jako máš verzi? Já pořád jedu betu. Ježiši. Tam je to nejlepší, protože tam... Ne, tak v tom případě si nezahrajem. Jak to? Protože my máme už 1.5.2. Ježiši, vy jste moderní. No, to jsme. No a co tam je navíc, jako? Všechno. Hodně věcí. Tak například třeba je tam třeba to, že můžete hrát. Ano. Ano. Tak to je, tak to je skoro stejné jak to moje. Ale máš tam víc věcí třeba. No a co třeba, je tam třeba želva. Želva? Ano. No tak to ale ještě není. Jo a můžete si tam vycraftit korito. Ne. A co to je korito? Vy nevíte, co je to korito? Ne. Tak řekl, že takové to, z čeho žerou prasata. Já nevím, proč mě nadáváš, já jsem korito a ze mě žádný praseta nežerou. Ježiši. A můžete se zeptat, v jakém dílu budeme? Já nevím, až dohraju Minecraft, tak budu 8 hodin hrát Minecraft. A až skončím... Ty to tak... chceš dát na YouTube? No, já točím Let's Play na YouTube. Vy taky točíte Let's Play na YouTube. Adam, a je to v hajzlu. Není to v hajzlu. Točíte taky Let's Playe, můžeme podpořit naše kanály, já dám odběr vám a vy dáte odběr mě. Tak jak chceš, já už u tebe mám odběr. A jak ho můžete mít, teď mě ještě neznáte. Jak neznámy, se dívám. No ale já mám speciální, kde hraju jenom Minecraft, ukazuju tam třeba, co můžete dělat s redstonem a třeba tam mám pasti na creepery a tak, a to jsem všechno vymyslel já jsem nekopíroval, to jako ne... Počkej, proč děláš pasti na creepery, když se ti creep přilíbí? No já je chci shromáždit na jedno místo a pak když vypouknou... A pak se na ně dívat, co? A pak tak trošku se schovám jako do křoví a sleduji je. Vám se to nikdy nestalo, že jste hráli Minecraft a schovali se do křoví a sledovali zombie. Tam žádný křoví není. Tak jako za kosku jsem myslel, za zelenou kosku. Jo tak, za kosku. A nebo za hlínu. Máte rádi hlínu? Ne. Ano, když uházím po lidech. No tak ne. Nebo kameně. Ano, to taky. A máte nějaký trička třeba s creeperem na sobě? Ne, máme jich 50. A máte třeba ano. Nějaký náramek s nějakým let's playerem? Ano, jo, CraftCon. A vy jste tam byli? Ano, jo, byli. Já ho znám osobně. Já jsem se tam nedostal, protože mamka řekla, že nemůžu, že musím doma být a že musím hrát Minecraft, tak jsem nemohl. Já jsem si chtěl vzít notebooček a že bych to hrál třeba ve vlaku, ten Minecraft, ale jakože ne. Hej, a kdy ten díl bude na YouTube? No až dohraju Minecraft, tak budu 8 hodin hrát Minecraft a pak až skončím, tak budu hrát ještě. Jako budeš hrát dohromady jak dlouho? No, já jsem, mám v plánu jako až do konce života to hrát. No a co teda uděláme? Dáme teda teď jako po síti těch 8 hodinek. To vůbec. To kdyby mamka viděla, tak mě zabije. To by nedovolí mamka hrát Minecraft.
Ne, Adam. Co je? Takže bych mohl to někoho přizvat na Skype. Tak mi dej jeho jméno, já ho přidám. Já tady někoho nechci, ale leda bych taky hrál Minecraft. Jo, on tady... jmenuje se Mirka Hra. Mirka, to je holka. Ano. Ne, to je kluk. Já nechci ne. holku. Ne, to já je kluk. Já nechci, to je hnusný, já chci Minecraft. To je kluk, on to je Mirek. Mirek, tak, to je ten ano, kněz? Tak, ano. Ano, ano, to je kněz. Tak jo, a enchantujete taky ty meče? Má obsazeno. Jo. Vy jste řekli, že je Mirek a tam je napsáno Radek. I Adam. Ne, to je někdo jiný. Ty jsi sprdl, no fuj. Pokud se ti tento díl s Rosťou líbil, dej mu kosku nahoru. Bude mít z toho radost. Chceš v lese uškrtit hada? Nejfake náramek ti v tom pomůže.